Na, vítejte u dalšího nekonzistentního videa. Dneska tady pro vás mám Shape Hero Factory, což je takový druh oddychovky, relativně. A točím to hlavně proto, že posledně, když jsem před pár dny točil nějakou indie hru, tak to byl Nordhold a ten byl tak komplexní a plný všelijakých mechanik, až mi z toho šla hlava kolem. A předpokládám, že jsem nebyl tak úplně jediný. Takže Shape Hero Factory je v podstatě o několik úrovní posunutý Shapes. Co je Shapes, pokud neznáte, tak Shapes je v podstatě do nekonečna rozvíjející se továrna na různé tvary, které všelijak upravujete a vybarvujete a stříháte a zase skládáte dohromady a to všechno jenom proto, abyste snad získali nějaké bodíky nebo splnili nějaké challenge. Jo, něco na ten způsob. Shape Hero Factory tady tohle bere úplně z jiný stránky. Ti tomu dodávají nějaký smysl, dávají tomu takový šmrnc fantazie, celý to ještě položili do roguelike a má to snad i nějaký příběh podle všeho, pokud tomu dobře rozumím. Nejsem si jistý, protože hra je zatím ve fázi demo, takže většina možností, které tady vidíte, jsou úplně na hovno. Jediný, co nás zajímá, je Incursion, což je vlastně začátek nového runu, jak už jsem řekl, je tady zakomponovaný roguelike do téhle hry, nebo žánr roguelite. A tady na úvod by mělo jít vybrat si nějaké obtížnosti, ale demo má odemčenou pouze jednu jedinou. Ty další věci, co tady vidíte, vůbec neřešte, ty vám vysvětlím za minutku, především co je tady toto. No a teď už se do toho pusme. Tak, nahlédneme do naší zhulené knížky, nebě vysmátá jak lečo s hráškem. Cože s hráškem? No to je jedno. Spíše s párkem, poprosím. Děkuji. Nicméně, je tady nějaký druh roguelike mapy, protože jak už jsem řekl, tady tenhle žánr tady pořád funguje. A můžeme si tady vybrat trasu našeho dobrodružství. Tady bych měl zmínit asi to nejdůležitější a to, že jsou tady různé odměny, které jsou většinou relativně stejné. A pak jsou tady takový minibosové. Nicméně ti jdou skipnout, člověk to může nějakým způsobem projít tak, abych se jim úplně vyhnul, ale tady na konci je jeden megaboss a tomu se vyhnout nejde. Možná se k němu i dneska dostaneme, já nevím, jak dlouho to bude konkrétně trvat, ještě jsem to nějak jako nepřepočítával nebo tak. Nicméně tady na úvod si nemůžeme ještě vybrat, musíme nejdřív projít prvním levelem, aby hra otestovala, jestli jsme vůbec hodni pokračovat dále podle všeho. Tak, tady na úvod potom ještě mi to nabídne nějaké další věci, které já si s dovolením vyberu, aniž bych to nějak zmiňoval, protože mi nepřijdou tak úplně důležité. Co je důležité, byl ten krystal, který jste viděli. To je krystal, který my musíme chránit. No, my ho nedokážeme tak úplně chránit. My si kvůli tomu budeme muset vybudovat, nebo spíše nakreslit armádu. A právě o tom tady tohle je. Podobně jako v Shapes, máme tady vlastně určitou plochu, tohle je ve skutečnosti papír, ale na tom papíře můžeme ještě nakreslit další papír, nebo spíše plátno. Do toho plátna můžu tady přivést nějaká kolečka a můžu tam přivést trojúhelníčky přímo tady z těchto extraktorů, nebo spíš z těchto, jak bych to řekl, zdrojů, extraktory jsou to vedle. No a na plátně nám to nakreslí panáčka. A tenhle cápek, tohle můžeme poslat přímo do portálu a toho přemístí právě semdle, kde oni potom budou hlídat a bránit tenhle krystal, který má konkrétně tady nějaké životy. A jo, no, musíme to tam prostě pěkně nasázet. Tady tohle bude naše armáda spásy podle všeho, řekl bych. No a tady tyhle cápci nám samozřejmě pomůžou v tom, abychom vůbec nějakým způsobem pokračovali dále. Zatím to nebude až tak jako... Nebude tady toho zatím tak moc a jsem za to i rád, protože tady je to časově omezený, jak nahoře můžete vidět, odečítá se tam čas. Takže my musíme si trošku pohnout, řekl bych. Zároveň tady můžete vidět ty modré krystaly, to je náš stavební materiál. Jakmile já nemám modré krystaly, tak nemůžu dělat skoro nic, takže jak jste si mohli všimnout, já jsem už tady udělal druhý plátno, ale bohužel ty tam nemůžu přivést ty zatracená kolečka, chvilinku to ještě potrvá, takže zatímco tady stavím splittery, kterými to vlastně budou rozdělovat tady tuhle moji manufakturu, tak bohužel budu muset počkat, až mi to nějak celý vyjde. To tady nějakým způsobem aspoň naplánuju, nevím, jestli to stihnu do minuty,
ale tak nějakým způsobem snad jo. Naštěstí ty krystaly potom jde třeba zrychlit a to jejich přibývání, teď je to 3 krystaly za vteřinu. O ježiš, Heisenberg normálně ten by byl nadšený, kdyby viděl tolik krystalů. O, jeden modrý krystal poprosím, to je jeho specialitka, ale to vám tady no, on to vlastně není žádný spoiler. No nicméně, a můžete si všimnout, že tady je třeba zdroj kostky, který nám bude dávat kostky a na to zatím nemáme žádný recept. Tady jsou totiž recepty toho, co my můžeme postavit, jsou hrdinové, které můžeme postavit. Zatím známe jenom jednoho jediného, který se skládá z kolečka a z trojúhelníku a vznikne z toho prostě hrdina asi. Ale bude jich víc, nemusíte se obávat, ale musíme nejdříve se dostat skrze první souboj a potom se dostat k nějakým upgradeům a to nám vlastně, jo, to nám potom pomůže působit trošičku akčněji, trošičku více rozvinout tady tuhle naši manufakturu. O, já slovo manufakturu, já zopakuju ho ještě několikrát, tomu věřte. Na to berte jed. Tak, za 7 vteřin už dojde na souboj. Je to tady časově omezený a zajímavý je, že když si stopnu čas, tak nemůžu u toho stavět. Já si myslím, že vývojáři tady tohle ošefili právě kvůli tomu, aby člověk nebyl 100% efektivní, aby to trošičku dramatizovalo celou situaci. Nicméně tady už tady máme souboj, když už mluvím o dramatu, a útočí na nás černé kaňky. Neberte v tom žádný rasismus, pěkně prosím, ale před těma kaňkama se zkrátka musíme ubránit. Většinou to zvládnou ti cápci sami, ale my jim můžeme pomoci. A to aj budu dělat, protože když ty kaňky se přiblíží k našemu krystalu, tak ho poskvrní. A poskvrněný krystal už nikdo nekoupí. To by vám Heisenberg normálně omlátil vo hlavu, kdybyste mu tam přitáhli nějaký tmavý krystal, který jste právě smíchali s chili omáčkou. Nic takovýho. Takže, naštěstí tenhle souboj má jenom krátké trvání a jde fakt jenom o to se ubránit, není potřeba všechny vybít, ono to asi ani nejde všechny vybít. Takže ono je to fakt o tom spíše setrvat, nežli všechny zničit. Tak, to máme první kolo hotový. A teď si můžeme teda vybrat tu cestu, takže zatím to vidím tak, že to vezmu tady spodkem a to proto, abych to vzal přes tyhle dva minibose v rámci videa, abych je ukázal. A co jsem tak trošičku přepočítával, tak by mi to mělo vyjít na video ukázat aspoň ty minibose, možná se dostaneme k tomu poslednímu, ale toto možná bude potom delší, než bych chtěl. Tak, teď to důležitější, co jsem chtěl ukázat, tak je výběr našich dalších hrdinů, které se naučíme vyrábět. Máme tady koně, toho vůbec neznám, ale je na to potřeba několik věcí. Na koně je potřeba půl kolečka a tohle je půl trojúhelník, mám pocit. Omlouvám se tenhle střih, ale nějak jsem se tady zaškytal. Na koně je teda potřeba mít nějaké rozstřihnuté tvary a na to je potřeba mít vlastně stříhače. Ti jsou ale strašně drazí, takže není zrovna ideální vzít si koně teď. To stejně platí tady pro lučišníky, ti se tvoří z běžných hrdinů a k tomu je potřeba přidat půl kolečka. No a pak jsou tady obránci a ti mě osobně přijdou hlavně do začátku asi nejdůležitější, protože zkoušel jsem to bez nich a trpěl jsem. Takže vezmu si tady obránce a hned si jich několik vytvoříme. Tak, zpátky na naši kreslící plochu, máme tady upgrade, já si vylepším přísun krystalu, protože no, krystálek je přesně to, co já potřebuju. Zároveň je tady nějaký strom výzkumu, kde se vlastně můžeme se právě naučit třeba nové budovy. Je tady dokonce mixer na mixování barev, ale zatím ty barvy, co jsem tak vysledoval, jsou mi úplně na hovno, takže to si asi nevezmem. Za to toho stříhače bychom si mohli promyslet. A ukaž, co tady máme dál. Kopírka. To by bylo docela drsný, tyjo, mít takhle jednu kopírku. Promyslím to, ale už jednu, když tak máme. A ještě něco zajímavého. Ani ne. Já si vezmu nakonec toho stříhača, což teda nebylo zrovna něco, co by měl v plánu. Ale hej, vezmám ho. Můžeme ho možná potom ukázat, bude se hodit určitě někdy později. Tak, teď, co je potřeba udělat? Takže, jak to tady vidím, pořád máme relativně dostatek koleček a i trojúhelníku, takže můžeme tady přidat další plátno, za to přidáme další plátno. Z plátna to pošleme do plátna a z plátna to pošleme přímo do teleportu.
ale doufám, že tady tuhle hru dostatečně dobře vysvětluji. Už teď o tom pochybuju, ale no to je jedno. A kurva ne, takhle ne! Šmaria. Nám to trošičku postralo, já vím, Cápek je tady z tohohle zmatený, že mu tam chodí jenom čtverečky, ale mu tam, jo, on byl zmatený, protože mu tam šly dva čtverečky. To nevadí. To vůbec nevadí, můj příteli, já chápu tvé zmatení a já to tady musím nějak, ale do prdele, já tady musím nějak vymyslet, nemám vyloženě jak. Momentík. Nějak to tady musíme předělat, tak. Tady to protáhnu, tady dám jeden rozdělovák. Tady to pošlu sem. Tak, výborně. Tady vezmu rovnou, tady dám další extraktor, ať se to celý extraktuje ven z těch trojúhelníků. Kurva, mě došel materiál do pí. Dobře, tady vezmu materiál, tady to pošlu, tak, já už to fičí. Výborně. Koleček máme dostatek a trojúhelníků máme ještě více. Možná by to chtělo potom tady vytvořit jeden extraktor a už tam potom někde vytvářet další tyhle maníky, protože my když potom jich nazbíráme dostatečné množství, tak jdou aj vylepšit, mají třeba více životů nebo větší útok a podobné věci. Ale co důležitější, teď se nám tady vytváří štítaři. O ano, štítonoši, to je asi nejvíce obraná jednotka, kterou my zatím můžeme vytvořit. A hlavně oni, jakmile se nám dostanou vlastně nepřátelé kolem toho našeho krystalu, tak oni jsou schopní ho odrazit hned několikrát. Takže dle mého názoru asi to nejlepší, co můžu vlastně vyrábět. Ale kdo ví, můžu se mýlit. Každopádně, jak to tak vypadá, tak cáci to tady moc nestíhají s těma štítonošema, takže jim tady vytvořím ještě další. Jo, jen tady vytvořím ještě jednu vlastně tady, ještě jedno plátno, já nemůžu najít slova, no má se pardonuji. Tak, pošlu to semdle, tak tu máme další čtverečky a tady by to chtělo vytvořit další plátno a vytvářet další maňásy, kteří tady poletí přímo do výroby. Tady potom můžu dát spojovák, můžu rovno takhle naplánovat, plásnout semdle jeden spojovák. Tak, no a zbytek asi doděláme příští kolo, protože mi to stejně tak úplně nevychádza. No hlavně, protože nemám dostatek krystalu. Tak, no jak jste si mohli všimnout, tak už se tam okolo objevovaly ty jednotky. Oni se začnou znovu objevovat, nevím proč to tak mají vymyšlený, ale tak to nevadí. Výhoda je, že oni nemizí. Jak vidíte tyhle blbínky, jak vždycky máchají těma prackama a potom zmizí, tak ti štítonoši tady tohle nedělají. Oni tam zůstanou celou dobu a budou se bránit do konce své existence. Zároveň já ty kaňky můžu rušit sám, nevím, jestli jsem tohle stihl říct nebo ne, ale když vidím, že se něco přibližuje, tak jim můžu rychle odjebat a udržet tak náš krystal ve věčném bezpečí. Ale mám na to nějaký cooldown, no, trvá to, já nevím, asi 2 vteřiny, než to můžu použít znovu. Takže je potřeba tohle brát v potaz. Výborně, další bitva dobojována a vyhrána. Přesně to, co potřebujeme, extra krystal, tak, tady bude miniboss. Jdeme na něj, nějaká spuma, nevím přesně, co dělá, nějak jsem si to nestihl přečíst, můj problém. Tak, a teď už můžeme promyslet toho koně. Protože, ale já nevím, jestli my máme trojúhelníky někde na mapě. Kurva, máme někde tam musí být trojúhelníky. Já budu věřit tomu, že tam někde ty trojúhelníky jsou. Určitě jo, přece by mi to nedalo mapu bez trojúhelníků. Ukaž to, tak více krystalů, pěkně prosím, budeme expandovat. Počkat. Tady nejsou zase, jo, jsou tady trojúhelníky, já jsem idiot. No jasně, když jsem začal trojúhelníkama, se pardonuji za svoji nevědomost. Tak, další extraktor. Tady ho provedeme tudma a tady postavím a jednu podvodní linku a to ne tak, že by to byl podvod nebo by to šlo pod vodou, ale jde to prostě tady pod papírem. Tak a tady jsem chtěl další rozdělovák. Jo, takhle rozdělovák. Tady postavím jedno plátno, tady pošlu trojúhelníky a tady pošlu kolečka. Výborně. No a už se nám to krásně rozšiřuje. Chtěl by to ten terén jako využít aj někde jinde. Přemýšlím, že bych tady mohl ty trojúhelníky vyvést a potom tady vyvést kolce a začít tady stavět ty koněm. Jo, to zní docela dobře. Jo, to se mi docela zamlouvá. Takže expandujem.
jeden rozdělovák. Tady to vezmem, bohužel. Problém je v tom, že za první nám došel krystal, samozřejmě i přesto, že máme hodně zrychlenou tu produkci toho krystalu. O, ty vole, nebudu říkat další nějaký tady reference na Breaking Bad, ok, už stačilo. Nicméně, skutečný problém je v tom, že kde ten stříhač? Jo, ten stříhač není zrovna nejlevnější, takže já budu muset počkat, až ho budu moci postavit. Tak, tady ho plácnu, stříhač, nebo jeden stříhač hotov. Tak, a on tady bude stříhat kolca. Bohužel, ještě musíme nastříhat trojúhelníky, takže je musím vyvést odsuď. Asi nějak takhle. Jo, pak to vyvést nějak asi okolo, do prdele, tady už se něco začíná ale komplikovat. Ještě k tomu, když tady ten inkoust, šmaria pano, co jsem to tady zase vytvořil. Okej, to nějak půjde, moment. Nechce mě vařit, já to uvařím jak nikdo dříve. Momentík. Takhle, tady to stříhač bude stříhat. Tady to půjde. Pak to vyvedu sem nahoru. A do prdele. Okej, takhle okolo. Tady on z toho spacká úplný kulový, protože nezná tady tenhle recept, to je docela běžný. Ale to nevadí, tak. Doufám, že toho koně tam nestínu dovést. Prosím, nakresli mi koníka! Dobrý, no, koníky nakreslený máme, ale nestihneme už dovést asi. Nebo jo? Moment. Pojď, ještě, já chci koníky! Yes, budou koníci! Máme 3 koníky. O, teď už můžu umřít šťastný, podívejte se na ně! O, další level. Okej, děkuji. Více krystalů, pěkně prosím. A nejde potom ani zrychlovat vlastně tady ty produkce, ale na druhou stranu mě přijde, že ten krystal je asi nejdůležitější, když člověk chce expandovat tak moc jako já. Tak. A teď už to bude asi trošku těžší, protože tady tenhle miniboss, takže pokud ten kůň se vydá jeho směrem, nice, tak do něj udělá berany důc a to je jediné, co mi potřebujeme, protože tyho, ten mu najebává pěkně. Ono dá jinak potom v researchi vylepšovat i tady tyhle moje útoky, jak dávám za 10, ale nevím, jestli je to zrovna ten správný krok kupředu, vzhledem k tomu, že člověk má ve skutečnosti jako vytvořit tu největší produkci, jakou kdy svět zažil. A doprve, on se dostane k bázi. Ne! Do piči, třetina životů v hajzlu. To mě posled, jak je možný, že jsme ho nezabili. No to jsem nezažil, já jsem neměl větší armádu, on si projde skrze štítonoše. No jo, tady jde vidět, že nám pokulhává damage. Já jsem vždycky říkal, že damage je král, ale nevěřili mi do té chvíle, než mi kaňka kápla na můj krystal. Okej, no, vypadá to, že jsme to nakonec stejně zvládli. Bohužel jsme přišli o třetinu životu. Ne zrovna značka ideál, mohlo to být lepší. Ale hej, no, stává se. Máme rychlejší mixéry. Problém v tom, že mixéry vůbec nepoužíváme, ale tak děkuji za tady tuhle pasivku. Tak. Tady koukám, že si můžeme vybrat ze dvou cest, které nám obě nabízí úplně to stejný, takže já to vezmu tady spodkem. Tady naštěstí nebude žádný boss, ale recept tady rozhodně bude. Dobře, můžeme si vybrat buď vylepšenou jednotku, pokud nazbíráme 240 tady těchto cápků, což skoro máme hotový, takže to asi zvolím. Případně je tady Pikeman, což je prostě cápek s kopím, jenže na něj je potřeba udělat opravdu dlouhou tu výrobu, protože člověk musí nejdříve vytvořit to kopí vůbec, což nevím, jestli umíme, a potom ještě tam zavést vlastně další ty paňáce, aby vlastně z nich se stali ti pikemeni, ne zrovna ideální, kůň je lepší dle mého názoru. Pak jsou tady mágové. Mágové, já jsem ty mágy zkoušel několikrát, jsou na hovno, dle mého názoru, protože mají malý damage a oni se objeví na jednom místě, začnou kolem sebe kástit kolečko, ale to neznamená, že by vyloženě okolo nich byla nějaká kaňka, takže oni tam často šaškují úplně zbytečně, sami, solo a jsou úplně k ničemu v tu chvíli. Takže já vezmu tady tyhle ducaly, ať se nám trošičku vylepší, protože tady vlevo jste si asi všimli, že se počítají, kolik vlastně jsme jich dotáhli přímo do toho portálu. Jakmile jich bude 240, tak začneme produkovat vylepšené tady tyhle hrdiny, což je docela ideální, protože vylepšené je rozhodně chceme. Já to tady nějakým způsobem zrychlím, ať to trošičku fičí, zrychlím to třeba dvakrát pro mě za mě, tak.
A jak to tady máme? Koleček je jak nasere a rozmaže, koňů je pořád málo, trojuhelníků je taky dost. Tady koukám, jo, tady si myslím, že to můžeme rozdělit a poslat jich hned několik tady tímhle směrem. Akorát tady dám další spojovák. Momentík, já to musím tady nasměrovat. Výborně. Tak a teď jak tady je ta obrovská fronta těch běžných hrdinů, tak je pošleme rovnou do portálu, protože oni stejně nestíhají kreslit přímo ty štítonoše a tudíž my vlastně tady tohle zefektivníme a to tím způsobem, že budeme mít potom vylepšený jednotky, si myslím. Mělo by to vyjít. Máme ještě 2 minuty, já si myslím, že to vyjde jako jedna báseň. Tak, jak to tady potom ještě vylepším dál? Já si vytvořím ještě další ty cápky, co jenom před sebe švíhají rukama, protože oni se jako můžou zdát takový jako slabý a jo, jako souhlasil bych, nejsou žádný zázrak, ale zároveň rozhodně neurazí, to ani v nejmenším. Koukám, že tady jsem to taky postavil jak idiot, mohl jsem to trošku vyrotovat, ale tak teď už se nedá nic dělat. Bohužel. Nějaké další rozdělováky tady. Jo, rozdělováky to je moje. Jakmile se to dá rozdělit, tak já okamžitě snažím najít tu nejlepší cestu, až na to, že to ne vždycky funguje. Uvidíme. Teď jsem to nějak jako moc nenaplánoval, takže uvidíme, jak, co z toho vznikne nebo ne. Tady jeden, no tak, tady jeden pás, výborně, a už potřeba jenom kolce. No, jak já je tady, moment, už tady vidím cestu. A kurva, to byl level up. Více krystalů, prosím. Expandujeme, výborně. Dokonalý, nemohl jsem to udělat lépe. Nádhera, tak. Tady to pěkně postavíme, jeden rozdělovák. Tady pás musí jít pod pás a potom zase pod pás a tudíž tady to teda pofičí. A jo, no, vypadá to, že budeme produkovat víc než dost těch maňasů, stihneme to, ukáž, máme 2.30 vteřin, momentík, ještě několik, no tak dělej, šoupej to tam, nezdržuj, hobluj. Jo, to vyjde, pohodě, já jsem na to chvilinku teď jenom jako koukal, jsem mluvám, že jsem mlčel a už jsou vylepšení, podívejte, jak září jejich aura, ta je ničivá, ať už v jakémkoliv ohledu, no neberte v potaz vyloženě, co říkám takhle. Randomně, jo, no, tak. Nevím teda přesně, co oni dělají, a když jsou vylepšení, podle všeho mají více životu, takže to nevím, jestli mi tak úplně pomůže. Tady můžete vidět, že máme novýho enemáka, který má takový oranžový štít, a to znamená, že má podle všeho více životu, jinak všimněte si, že těch kaněk je podstatně více tentokrát, což jo no, to je tím, že už se pomaličku dostáváme hloubš a hloubš v té naší mapě a tudíž vlastně kaňky jsou poněkud nasraný, ale ti štítonoši všechno odráží, jediný co oni neodrazí nějak efektivně, tak jsou ti bossové podle všeho. A máme hotovo no. Jak jsem mluvám, pokud jste teď slyšel nějaké divné zvuky, já jsem se strašně potřeboval poškrábat. Jinak jsem nějak neviděl ty koně, já nebudu lhát, protože těch koní si nějak jako moc nebylo. Ale půjdem na bose, ukáž, co tam o něm píše. Vypadají, že jich je sice hodně, ale jeden se zdá být docela slabý. Aha, takže znič slabýho a zničíš silnýho. Usekni hlavu kobře a cípne celé tělo. No, na druhou stranu, řekněte mi, kdo neumře, když mu useknete hlavu. No dobře, já nebudu dělat tady chytrýho. Tak. Máme tady nějaké upgrady a furt si nejsem tak úplně jistý, k čemu oni přesně fungují, ale co vím, tak tady tohle odemyká další sekce v tom výzkumu, takže tady si můžeme odemknout sekci na zrychlení těch vlastně kreslířů, kteří kreslí na to plátno, takže já to odemknu a rovnou se podívám, jaké možnosti tady máme, to jsem zase špatně, tady máme ty čuramédy, takže můžu akorát přidat, jo, můžu přidat více cápků, kteří tam budou vytrubovat a tudíž zefektivní celou rychlost, takže jo, ok, to vezmu, nevím přesně, jak se to dělá zatím, zkusím se rychle, aha, jo, to stojí ty truhly, které já vůbec nemám, no tak nic, no, díky demo, děkuji pěkně a my teď teda budeme muset to spíše tady nějak zefektivnit docela jinak.
Nechme si třeba vzít více štítonošů, nebo začít stavět více koní. Jo, vypadá to, že ty koně, podle všeho, můžeme určitě udělat mnohem lépe. Jenom nevím, jak to tam celý nějak jako vyvedu, ale já to zkusím. Já to rozhodně nevzdám. Takže, tady dám jenom spojovák. Tak, nejdůležitější je začít od konce, Riku 2024. Co za rok do prdela, už jsem skoro zapomněl. Ne, dělám si prdel, vím, že je 2024. Já jako nemyslete, že jsem tak retardovaný. Jenom trošičku, jenom občas. Ale jak to tady vyvedu, tyjo? Tohle není zrovna nejlepší. Jak to tady tak sleduju? No nic, sápku, ty budeš muset jít do hajzlu. A to stříhače vyvedeme ho takhle. Nebo takhle spíš? Jo, vyvedeme ho takhle. Proto abych já to celý tady tak zavedl. Tady do strany. Tak. A teď to bude přesně tak, jak potřebuje. A bohužel ty rozdělovače nebo spojováky nemůžu dát hned za tu vlastně budovu, která něco produkuje nebo tak. Bohužel to tak prostě nefunguje. Člověk musí vždycky mezi tím dát nějaký ten pás. Asi aby určil směr nebo tak něco, já nevím přesně, proč je to takhle zrovna vymyšlené. Ale zkrátka to tak je, takže se s tím budu muset naučit žít. Jo, tady koukám, že jestli tohle nějakým způsobem... Ale jo, dobrý. Nakonec to vyjde. Kurva, zase ten level up, mě to vždycky vyděsí. Tak, takhle to tady plácnu. Tady udělám jednu trasu. Tady to vezmu pod kaňkama. Tak, a další koňové už budou na cestě. Ježiš, to jsem tyjo fakt hnusně tady nakreslil, ale nevadí. Tady to můžeme rád jenom do kolečka a on to bude jenom jezdit. Ha, kdo tohle má? Kdo tady tohle ve svý továrně skutečně má? Jezdící polotrojuhelníky. Sledujte, to je opravdu vrchol mýho génia. Výborný, já bych možná měl držet hubu, nicméně. Co teda můžu já vlastně udělat pro to, aby to fungovalo lépe, kromě toho, že vůbec nic. Tady tohle si myslím, že se mi bude hodit. Co tady tenhle upgrade udělá, je, že já budu schopný něco vést pod plátnem, teda pod papírem, a celý to tam ještě pod tím papírem zahnout do strany. To je přesně to, co já potřebuju, vzhledem k tomu, jak blbě to tady stavím. Takže to by bylo teda, že ano, máme koníků, 40 koní, k tomu 250, no skoro 260 běžných hrdinů, běžných maňasů, já fakt nevím, jak bych je přesně nazval. Tohle jsou štítonoši, tohle jsou koně, ale tohle jsou prostě maňasové. Jediné, co oni dělají, tak oni jdou kupředu a švihají před sebe rukama. Jak jinak jim vlastně chcete říkat? No, pověste mi to někdo, protože já si fakt nejsem jistý. Tady koukám, že to nějak nestíháme, co je za problém? Ty trojúhelníky, to je nějak tady... To prdele, pak tam budeme muset optimalizovat. Přijde, že nestíháme stříhat trojúhelníky, na to se pak budu muset podívat. Na druhou stranu, no vlastně budu se na to muset podívat, protože po tady tomhle fightu už je potom boss. A tohle je miniboss, takže... Jo, tady už vidíte, jak jde ten hlouček, jich je hned několik. Takže zkusíme se to nějakým způsobem zbavit. Ale jeden, který je ten slabý, jestli ten s tím flekem na ksichtě. Já jsem si fakt jistý, ale ježi, ale jich je tady fakt nějak moc. Do prdele, tady dostávám přes držku. Hej, trošku se uklidíme, tohle to 30 vteřin neudržím. Ah, jdou po nás. Nepřítel před branami. O, do hajzlu, tak tady jsme. No, tak tady jsme řádně selhali. No jo, no, 1600 materiálu, spíš krystalu a já, no tak tady jsem opravdu hluboko v prdeli. No tak k bossovi se nedostanem, dám z toho panstvo. A do píči. Omlouvám se Heisenbergu. OK. Přiznám se, že tohle je moje první selhání. Opravdu, nekecám. Každopádně, i to je součást tady téhle hry, takže invaze skončila, nepovídej, já bych řekl, že celá moje hra skončila. Minu, ne každý den je posvícení. Každopádně, tady tohle je Shape Hero Factory, upřímně doufám, že jsem hru představil dostatečně a taky, že vás video bavilo. Za všech okolností moc díky za vaši pozornost, nenavštěvujte popisek videa, je-li vám život milý, zatím se držte a uvidíme se u dalšího videa.